Takže posledné přivědomí, to znamená, dostal ty informace, které měl dostat, že se poletí s Vincentem, to je časově rozhodlý, jak bylo komunikovat během letu, teďka to všechno napojí, zpátky, nachystají ho. S tím, že po vzletu, až ten potom dostane jako rychlost, tak nahlásíme, je to příjemnější, protože vidíte ty bazény a ty lidi různě pod váma, jak to kufáno, kde se vodí prověří. Teď tam udělá to, že obejdeme úplně, zkontrolujeme všechny zámky dveří, když jsme na primárně tu dál na chrnář, takže zkontrolujeme, jestli všechno zapadlo tam, kde je, tak během lety samotnou dveře nebo něco, je problém, nemůžete otevřel zavřít, jo, to nejde. Teď se spouští první motor. Let's go.